Ne, teď! Minometní granát. Kdo všechno patří ke Grandyho gangu? Vážení diváci, u televizních obrazovek TV Chaos vás vítá Fugas Carrera. A teď už se pohodlně usaďte a vychutnejte nabídku pořadu pro dnešní večer. Když přijdu domů po těžkém dnu v práci, s tím, že konečně zažiju nějakou legraci, rozvalím se do křesla a pustím televizi, s nadějí, že všechna únava rychle zmizí. Na obrazovce vidím u ďábla ksicáčku, mikrofon u držky a komentuje rvačku. Je na něm vidět, že by ruku k dílu přidal, pro trochu víc krve a novinářský metal. Nakonec ho ustřihnou, kamera ve studiu, záběr na dva politiky, jdi z toho nebliju. Jejich tlustý P-Leader seděj na židli, diskutujou o problému, stejně o tom p***ví. Už jsem to nevydržel a přepnul jsem program ŠOK! Tereze do ksichtu koukám, Čágo Belo šílenci, zdraví nás od srdce, myslím, že jí vezmu útokem s ovladačem v ruce. Pojde první místo pro tenhle týden, bohem ozerep, včeru noci se sejdem. Vyšší žerete, mor a než to vice na vás, mačkám další koflí a do dele dro... Dallas. Pro svou ruku si to nechala, přepnul jsem na další program, ale žádná změna nenastala, protože tam pro změnu běžela Santa Barbara. Znova jsem přepnul program, na obrazovce běží Lotr, za ním v rozepnutý košili funí Nix Lotr. Sadím se, že ho studenej pod poli je, až se dozví, že ho v příčím díle zabije mafie. Ale ne, samozřejmě dělám si srandu, on je nesmrtelný, on by zvládnul celou bandu. A já už se asi těžko ze židle zvednu, protože jsem zbludej z toho, jak čumím na bednu. Čumim na bednu. Už toho mám dost, zpívám si pro radost. Kdybych teď zral kapra, tak bys podnul kost. To, co tam je, to je samý světí. Další program, nějaký hulvr tam letí. A už to mám, je to Superman. Zas letí zachránit si něco, já se z toho udělám. Z těhle těch programů mi naroste pleš. Za chvíli mě trochu uklini 4-0, jsem zvedu meš. A taky každá bába teďka hníje. U seriálu typu Dynastie, a nebo taky Manuela, to už logiku nemá. Mačkám dal proplíky už jen tak ze dveří, zastavil se na nebe, nějaká soutěž tam běží. Nějaký blbej chlápek se tam snaží dělat chytrýho pro trochu zisku v risku. Byť seba dělal mrtvýho, miliony peněz, můžeš vyhrát bingu. Lidi se tady na tikety jako roky v ringu. Už ode mě začíná být propocená pohovka, to když se bedně objeví bába tutovka. A zase zprávy policejní mají klika, teď by mě zachránila jenom nějaká erotika. Už to mám zmatek, jak jsem u tý bednes case, Nováky hodní za odměnu odpadli Renault Reigns. Beverly Hills tropí rozdruh pobřežní hlídka, Jake a Tolstěch spolu s klubem dostali zas nějakýho typka. Stávám ze židle, modlím se, abych si zas neset, zítra si dám jít večerníček 920. Čumim na bednu. Vstaň z toho dřevěnej prdel nezvednu. Čumim na bednu. Čumim na bednu.